I'm scared of being alone with myself all night. I'm still asking, how does it feel? How does it feel when you know that you're in the right place? Doing the right things? How does it feel? How does it feel? How does it feel? Paranoia, tell me. Paranoia, tell me. Paranoia, tell me. Tell me. Cítím se zlost ve svým těle a bojím se lidí, pak bojím se tebe a nechápu břemeno zůstávat v celé, když vidím ty názory okolo sebe a vnímám od společnost, co se to děje a co je to všechno, co přichází denně, pak bojím se jít ven. A bojím se jít ven. I'm scared. I'm scared. Pak se ptám, I'm just asking. Tell me, who am I? Dám se sama sebe, kam jdu, kdo jsem a co se mi to děje, kdo zůstává v těle od neděle do neděle 24/7, umírám, kým jsem a co po mně, kdo chce, kam jdu a co mi nakážete, jak se definovat mám. Ztrácím svoje lidství a dokola se ptám. A dokola se ptám.